Teď bych se rád dostal k dalšímu destrukčnímu elementu této vládní garnitury, a to je pan ministr Drábek. Já jsem dnes hovořil s některými poslanci sociální demokracie a musím říct, že jsou šokováni z toho, že ministr Drábek na jednání sociálního výboru tento týden poslancům v této poslanecké sněmovně a bez ohledu na to, jestli opozičním nebo koaličním, zcela otevřeně lhal. Poslanci se na jednání sociálního výboru dožadovali toho, aby ministerstvo práce zveřejnilo všechny dodatky, které byly uzavřeny k rámcové smlouvě při příležitosti pořizování nového softwaru pro úřady práce. Víte, že sociální demokracie dlouhodobě kritizuje fakt, že ministr Drábek obešel povinnost konat výběrové řízení a nechal dodavatele nového softwaru vybrat firmu Fujitsu bez toho, aniž by tady jakékoliv výběrové řízení proběhlo. Ministr Drábek tvrdil poslancům, že tyto dodatky se netýkají jeho ministerstva, že byly uzavřeny s ministerstvem vnitra. To byla první velká lež, protože jak dneska potvrzují mimo jiné dnes média, tak ty dodatky byly uzavřeny právě s ministerstvem práce a sociálních věcí. Současně ministr Drábek tvrdil, že otázka zveřejnění či nezveřejnění dodatků je věcí ministerstva vnitra. To byla druhá lež, protože se dnes prokázalo, že samo ministerstvo práce a sociálních věcí žádalo ministerstvo vnitra o to, aby vše bylo utajeno, aby nic nebylo zveřejněno. Zejména zřejmě nemá být zveřejněna cena, za kterou tyto dodávky byly pořízeny. Tohle je přece krajně podezřelé jednání celého ministerstva práce a sociálních věcí a je to silně podezřelé jednání i samotného ministra Drábka, který lže poslancům poslanecké sněmovny přímo na jednání příslušného sociálního výboru. Je evidentní, že někdo na ministerstvu práce a sociálních věcí tady nemá čisté svědomí a teď se snaží zahladit škody a snaží se zoufale zabránit tomu, aby byly zveřejněny veškeré smlouvy a podklady. My jako sociální demokraté znovu žádáme ministra Drábka, aby zveřejnil veškeré smlouvy a veškeré dodatky, které se týkají dodávek nového softwaru, který není funkční, který je chybný a který způsobil kolaps úřadu práce na začátku letošního roku. Ty problémy přetrvávají až do současné doby a bohužel odpovědnost za to nese jednoznačně vedení ministerstva práce a sociálních věcí. A žádáme také ministra Drábka, aby z toho vyvodil jednoznačnou osobní odpovědnost. Není možné způsobit kolaps úřadu práce, obejít zákon o zadávání veřejných zakázek u pořizování softwaru za stovky milionů korun, lhát poslancům v poslanecké sněmovně a zůstávat nadále ve funkci ministra. A jestliže tuto soudnost nemá pan ministr Drábek, měl by mít dostatek soudnosti premiér Nečas. Přece není možné s vážnou tváří tvrdit, že stojím v čele vlády boje proti korupci, právního státu a kdo ví čeho ještě, a ponechávat v čele ministerstva ministra, který tady zřejmě kamufluje velmi podivný obchod, který se tady odehrál na ministerstvu práce na úkor nezaměstnaných, na úkor zaměstnanců úřadu práce a možná i na úkor státního rozpočtu. Jsou tady totiž velká rizika, proč by měl premiér Nečas pana Drábka odvolat. Tohle totiž není jediný projekt. Připravuje se projekt sociální karty, opět stovky milionů korun. Chystá se tady druhý pilíř důchodové reformy, opět velmi vážná operace, kterou má mít znovu na starosti ministr Drábek. Chystá se tady sloučení výběru sociálního, zdravotního pojištění a daní, opět velký projekt, který má zajišťovat ministr Drábek. A my jako sociální demokraté máme jen ty nejhorší obavy, které spojujeme s dalším působením pana ministra Drábka v čele ministerstva práce a sociálních věcí. Prostě ty věci jsou velmi podivné, velmi podezřelé, někdo tady nemá čisté svědomí a nejlepší řešení by bylo, kdyby pan ministr Drábek odešel, přišel tam nový ministr, který by provedl důkladnou kontrolu toho, jakým způsobem se pořizoval software pro nové úřady práce a jak se vůbec připravovala celá ta podivná reforma sloučení výplaty dávek. Druhá věc, která je krajně zajímavá, ale současně také podezřelá, je ono ticho, které panuje, a toto mlčení na straně vlády, které panuje kolem současného ředitele pozemkového fondu pana Ziky. My jako sociální demokraté rozumíme tomu, že ODS má z pohledu pana Ziky špatné svědomí, protože to byla Občanská demokratická strana, která ho do čela pozemkového fondu dosadila. Rozumíme tomu, že pan Zika je možná chráněnec některých významných představitelů Občanské demokratické strany, ale to přece není důvod k tomu, aby tento člověk nadále setrvával ve vedení pozemkového fondu. Vláda má pravomoc ho odvolat, navrhnout by to měl ministr zemědělství Bendl, a jestliže jsou tady vážná pochybení v hospodaření fondu, na které poukázali úředníci ministerstva financí,
jestliže tady je prokazatelný klientelismus na straně pana Ziky, jestli je tady vyhazování peněz daňových poplatníků, tak není možné, aby pan Zika nadále zůstával ve své funkci. Premiér, který může jednat a může dosáhnout výměny, nedělá vůbec nic, dokonce k té věci mlčí, ačkoliv tu věc kritizují média, kritizuje dnes už i veřejnost, kritizují poslanci, senátoři, tak premiér se tváří, jako by se vůbec nic nedělo. My jako sociální demokraté se domníváme, že není možné, aby se pan Zika vysmíval všem ostatním zaměstnancům státu, kteří dneska musí škrtat, aby se vysmíval zaměstnancům státu, kteří dneska musí být propouštěni v důsledku úsporných opatření, aby nadále setrvával ve funkci, kde plýtval finančními prostředky a hazardoval s penězi daňových poplatníků. A znovu opakovaně žádáme předsedu vlády, aby jednal a aby z diskreditovaného ředitele pozemkového fondu na nejbližším jednání vlády odvolal. Děkuji.